Zdravím diváky nejen k Xaverova deníčku. K tomuto videu jsem se relativně odhodlával dlouho, i přesto, že myšlenky na něj mám v hlavě už několik týdnů, ale tu možnost natočit jej a hlavně ten smysl natočit jej podle mě nastal až teď. Chtěl bych se sám za sebe zamyslet nad olympijskými hrami, které právě probíhají v Paříži, Francii, v Paříži 2024 a které vlastně krom kontroverzního zahájení přináší spoustu jiných kontroverzních situací a nemyslím si, že pro nás konzervativní lidi nebo celkově na lidi s mým náhledem na svět budou tyto hry zapsány, nebo že budou nám zapsány v paměti jako hry pozitivní a už teď si myslím, že na ně budu vzpomínat spíše jako na propadák a to nemá nic společného s tím, že se našim sportovcům bohužel nedaří, protože jak budu říkat dále, někdy je sport jenom sport a někdy je sport jenom politika a i nějaká jakási vymyšlená příroda nebo něco takového. Sám jsem začal vlastně kolektivní sporty a kolektivní akce tohoto druhu obdobné vnímat jako malý kluk, když jsem poprvé vlastně v roce 1985 viděl mistrovství světa v hokeji z Prahy a pamatuju si, že tohle mistrovství světa ve mně zanechalo neskutečný dojem. Pamatuju si ho do dneška, Králík, Pašek, Lála. Vlastně tenkrát jsem poprvé začal vnímat, že existuje něco víc než moje rodina, moje ulice, moje město, že vlastně jako existuje něco jako národ. Asi přesně tato situace byla ta, když jsem si uvědomil, že patřím do nějakého většího společenství ještě, než jsem do té doby vnímal. Zároveň jsem se na tohleto mistrovství světa díval se svým tatínkem a tatínek mi tenkrát vysvětloval pravidla, co a já, kdo je kdo, brankář, vlastně nechápal jsem to, od té doby se pravidla několikrát změnily, ale princip a smysl toho sportu zůstává vlastně úplně stejný. Pak jsem vnímal nějakou takovou jakž tak situaci, když jsem měl doma medvídka, kterého asi spousta z nás zná, z roku 1980, což byly olympijské hry v Moskvě. A ten medvídek měl na sobě znak vlastně Lomonosovy, nebo pravděpodobně to byla Lomonosova univerzita, a dole pod ním byly olympijské kruhy. A později jsem vlastně zjistil, že se této olympiády neúčastnili USA a další země, které uposlechly nebo přijali výzvu, kterou tehda USA zveřejnilo. Ty USA. Vidíte, jsem se kontaktil za to. To nevadí. A vlastně ta olympiáda vlastně se stala pouhým soubojem, vlastně, nebo téměř pouhým soubojem zemí východního bloku. Byla to reakce na to, že Sovětský svaz tehdy napadl Afghánistán, nebo vstoupil do Afghánistánu a ta záminka pro to nepřijet na olympiádu byla vlastně jasná.
kromě třeba olympiády v roce 1972 v Mnichově, mám pocit, kdy byli zabiti izraelští sportovci, pak se řešilo, jestli skončí nebo neskončí, tak tohle byla taková ta větší jako neúčast zemí, kterou vnímám. Samozřejmě těch drobných problémů by se našla velká spousta v rámci olympiády. Následně potom v roce 1984 byla olympiáda v Los Angeles, kam zase na oplátku nepřijeli země východního bloku, včetně tehdejšího Československa. A byla to, sice jako zdůvodnění bylo jiný, že bezpečnost a důstojnost a takový, ale vlastně víceméně asi je všem jasný, že to byla odplata za Moskvu 1980. A ještě než jsem začal nad tímhletím videem, nebo na tohleto situaci přemýšlet dneska, tak už dřív mě napadlo, jaký to musí být, když olympiáda je jednou za 4 roky zimní, jednou za 4 roky letní. Dřív to bylo tak, že vlastně v témže roce byla letní i zimní, až následně se to, jestli se to dobře pamatuju, přehodilo tak, že 2 roky je pauza vždycky mezi letní a zimní, ale ten interval jsou 4 roky, ty jednotlivý olympiády. Jaké to musí být? Prostě 4 roky trénovat na to, že jsem dobrá, mám na to, abych udělal zlatou, stříbrnou, bronzovou, nebo i prostě životní úspěch na té olympiádě, cokoliv. A najednou přijde nějaká vyšší moc a řekne, ne, ty nepojedeš. A ta vyšší moc je jenom politická. Není to nic jiného, než politické rozhodnutí v návaznosti na něco, co nemá vůbec nic společného s Coubertinovou myšlenkou a ani s myšlenkou starých olympijských her, které byly ve starověkém Římě, kdy vlastně ve zkratce se všechny boje zastavovaly, byl jenom jeden vítěz, ten získával není důležitý, teď si nespomenu na to, z čeho to bylo, ale pak měl nějaký privilegia ve svém vlastním městě a tak dále a tak dále. Ale ta myšlenka je prostě toho, že se jedná o souboj sportovců, který je nad rámec všeho ostatního. Jo. I podobným způsobem mi to vlastně vysvětloval tatínek, protože mistrovství světa, ať jsou různý, jsou každý rok, fotbal každý 4 roky, Evropa, svět, 4 roky, rugby. To jsou všechno sporty, které sleduju, ale ta olympiáda vlastně pro mě byla vždycky něco víc. Pro spoustu Čechů je ta olympiáda od Nagána, že jo? I když Nagano už v dnešní době se víceméně zneužívá, ten termín Nagano se zneužívá pro jiné sportovní úspěchy, neúspěchy. Aha, to je tak, když člověk nedomyslí, že má doma hodiny. No nevadí. Tak furt se prostě jedná o nějaký fenomén. Jo. A najednou v tom fenoménu se najde situace, kdy je tam jedna jediná výborná sportovkyně. U nás to byla třeba Sáblíková. A ta všechny drtí a drtí je dlouhodobě a vyhrává ty medaile. Tak ty holky, které jdou do toho souboje proti Sáblíkový, můžou být nešťastný z toho, že se našla tato jedna, ale furt je to prostě holka. Furt je to prostě Sáblíková, je to, zaplať pánbůh, naše Sáblíková, ale furt je prostě to holka, která prostě jednoho dne, bohužel jako sportovně zestárne, mladší generace ji nahradí a vyhrává čestně. Nevyhrává nějak, že by si něčím pomáhala, nebo že by měla nějaký úlevy, nebo něco takového. Takže ty holky se prostě snaží a jednoho dne ji někdo porazí v čestném souboji. A pak se najednou najde situace, která je fenoménem dnešní doby, ale tím špatným fenoménem, kdy aby se náhodou jako někde někomu nešláplo na kuří oko, nebo nevím, z jakého důvodu tohle to funguje, nebo respektive vím, ale
to na dlouhý povídání a víceméně vám, divákům, to musí být také jasné. Je prostě připuštěná do ringu Alžířanka Chalífová, která se, a teďkon se spekuluje, jestli se narodila jako hermafrodit, pravděpodobně se narodila jako žena, ale s chromozomem XY, takže větší množství testosteronu, nevykazuje žádné jako vizuální znaky toho, že by to byla žena, kterou si dovedeme představit. I ta holka, která bojuje jako MMA v tom oktagonu, tak přestože ten sport mě třeba není nějak blízký, tak ta holka, když si je potom zahojí ty jizvy rány a vezme si na sebe šaty, tak je to prostě holka. Je vizuálně holka. Některý jsou jako pohledný, některý pro moje oči třeba méně, ale furt je to prostě holka. A s každou tou holkou bych si dovedl představit jít na kafe a popovídat se s ní jako holkou. I přesto, že by mě asi jako zbyla jak malýho kluka. Ale tato Alžířanka a i ta druhá, a teď nevím, jak se jmenuje, Tajvanka, tak vykazuje znaky nejenom chromozomový, který pravděpodobně někdo někde testama ověřil, ale veškerý znaky vykazuje jako muž. A tenhle ten muž vlastně nastoupí proti holkám, který čtyři roky bojují mezi sebou, ale sami se sebou, připravují se, trénink, všechno, psychika, a najednou proti ním nastoupí tohleto sportovní monstrum. Pro mě je to sportovní monstrum. Já vůbec nehodnotím toho člověka jako člověka, nebo v jaký se nachází situaci, nebo něco takového. Nemůžu to hodnotit, nezažil jsem to, neznám ho, hodnotím ho jako sportovce, který bere vlastně ostatním holkám možnost uspět v jejich sportu, který si vybrali, a v tom sportu, na kterým celý život dřeli. Začalo to vlastně víceméně od běžkyně Semeniový, která taky byla z nějakého nepochopitelného důvodu, protože tenkrát se všech báli, aby náhodou se někde neřeklo, že jeden je méně cenný nebo druhý je povýšený. Takže bez nějakého většího jako logického Semeniová běhala, získávala medaile a svět se jenom divil a mlčeli jsme. A to je to nejhorší, že mlčíme a víceméně zastávám nebo slýchávám názory, co s tím uděláš, nezměníš to, nezměním. Ale zároveň, když budu mlčet a budou mlčet všichni, tak se nestane, nic se nestane. A pak si můžeme jednoho dne prostě pustit večer do televize krb, jak tam hoří oheň, a vlastně můžeme se vykašlat na všechny věci, které doteďka dávaly smysl. Já sám sice děti nemám, ale moc si nedovedu jako v dnešní době představit, že bych seděl se svým synem, případně dcerou, jako seděl kdysi taťka se mnou, koukali jsme na sporty, které mě bavily, některé mě nebavily, nebaví mě do dneška. A představa toho, že mám tomu dítěti jako vysvětlovat, co se to děje, a mám mu to vysvětlovat jako, že to sám chápu a že bych chtěl, aby to pochopilo ono, to dítě moje, jako můj potomek, abych mu předal vlastně ty informace s dědou, že jo, s dědečkem jsme se taky bavili, chodili v Karlových Varech kolem starý dřevěný ohrady, kde byl starý zimák, ještě nezastřešený. Navštívil jsem KHL v Moskvě, navštívil jsem KHL v Bratislavě, v Praze v finále, NHL. Takže ten sport je mi jako blízký, ale vlastně bych neuměl vysvětlit,
co se to děje a proč to ostatní považujou jako za správný. Protože si myslím, že to správný není a myslím si, že by se tohleto dít na tom světě, sportovním světě, by se tohleto dít nemělo a doufám, že až se předá štafeta do dalšího olympijského města, které bude za 4 roky, že vznikne nějaká širší debata, která bohužel už asi nezvrátí tyhle ty výsledky, které budou dané, ale rozhodně nastaví nějaký pravidla nebo nějaký pohled, který bude spravedlivý, protože paradoxně se tohleto neděje v opačném případě. Neděje se to tak, že by žena, respektive jako, že by se muž identifikoval jako žena, že by se žena identifikovala jako muž a šla by někam soupeřit jako s muži. Děje se to v silových sportech a pouze v tom případě. Někdo by mohl namítnout, že se to až teď testuje všechno, ale Armstrongovi na Tour de France byly také odebrané tituly až zpětně, když se mu prokázalo, že používal EPO, nebo jak se to jmenovalo, ty zakázané látky. Všechno má svůj vývoj, ale všechno by mělo mít svůj přirozený vývoj, logický a hlavně čestný. Protože jestliže tohle to všechno vezmeme, zahodíme, tak tím zničíme to, co se tady 100 let budovalo a žádnou olympiádu a žádný spravedlivý sport mít nebudeme. Je to moje myšlenka, kterou samozřejmě s každým rád rozeberu, popovídám si, vyslechnu si cizí názory, ale tohle mě trápí a i z toho důvodu letos olympiádu víceméně nesleduju, protože ta chuť, která byla na začátku roku, mistrovství světa v hokeji, dopadlo skvěle. Evropa, mistrovství Evropy ve fotbale a potom olympiáda, tak ta trojčlenka mi absolutně vybouchla. Za prvý tím strašným zahájením, za druhý tím, že na to, aby se mohla olympiáda uskutečnit, je v ulicích 50 tisíc policistů a my se bojíme toho, aby náhodou někdo něco neprovedl, za několik dní skončí olympiáda v Paříži a pořadatelství se přesune do Los Angeles, kde bude v roce 2028 olympiáda další a já doufám, že v té době už v USA bude jiný prezident. A když říkám prezident, tak tím myslím Donalda Trumpa. A zároveň doufám, že veškeré přešlapy, nesrovnalosti, kontroverze a situace, které ne všem lidem na celém světě byly příjemné, se už nebudou opakovat a vše bude vyřešeno tak, aby neutrpěl sport, o který na olympiádě jde především a zvítězí opět kubeténovské zásady. Nejenom divákům Xaverova deníčku přeji hezký večer. Dnes je 8.8.2024 9 hodin, respektive 21 hodin a já se s vámi z Karlových Varů loučím. Mějte hezký den a naschledanou. Strejda Pavel.